Honor 8X najde ve střední třídě konkurenci jen velice těžko. Asi vám přijde zvláštní, že recenzi Xiaomi, jak stojí v popisku videa, začínám Honorem, ale musím prostě zdůraznit, jak skvělé zařízení Honor 8X je. O to větší pochvalou je totiž fakt, že Xiaomi Mi 8 Lite je více než jeho rovnocenným konkurentem. Ono je totiž v pár ohledech i lepší. Mi 8 Lite a Honor 8X neustálému porovnávání prostě neuniknou. Oba telefony nabídnou skvělý hardware, oba mají notch, oba jsou úplně stejně drahé a oba lákají hezky barevným designem. I když to tak ale může na první pohled vypadat, tak nejsou tyhle telefony úplně stejné. Ve skutečnosti bych řekl, že je každý pro jiný typ uživatelů. Pokud preferujete třeba design, tak není Xiaomi až takové terno. Jasně, je to v každém případě pěkný skleněný telefon, ale větší brada nemůže konkurovat dechberoucí přední straně Honoru. Na druhou stranu má Xiaomi také výrazně menší displej. Právě díky tomu a velice pohodlným tvarům působí překvapivě kompaktním dojmem. Malý telefon to ale skutečně není. Displej má totiž 6,26 palců. A krom té rozměrné brady jste si určitě už všimli také noče, který můžete ale softwarově schovat. Samotný IPS panel pak vypadá slušně, ale ničím jak zvlášť nevyniká. Je to prostě pěkný Full HD displej se slušnou čitelností na slunci. Co je bezesporu už dlouhé roky doménou Xiaomi, je poměr ceny a výkonu. A Mi 8 Lite není jiné. Je tu stále výborný procesor Snapdragon 660 až 6 GB RAM a maximálně 128 GB úložiště. Přesně taková výbava vás třeba u Samsungu či BlackBerry vyjde na 15 000. A tady máte za půlku. Nechybí ani slot pro microSD kartu či dvě nanosimky. Ale bohužel s telefonem nezaplatíte v restauraci. NFC tu totiž chybí. Obrovská škoda. Na pozitivní notě zde ale běží Android 8.1 s nadstavbou MIUI rychle a pěkně plynulé. Jenom ty animace při ovládání gesty se pořád trochu škubou, takže jsem radši zůstal u ovládání tlačítky. Tohle by mělo Xiaomi už konečně vyladit, jelikož se to děje třeba i u vlajkového Pocophonu. Sice v mnohem menší míře, ale děje. A když už jsem to Poco zmínil, tak přejdeme k foťáku. Ten využívá úplně stejný 12-megapixelový snímač se světelností f1.9, jako má Xiaomi Mi 8, Zenfone 5Z či právě Pocophone. Nečekejte však úplně stejné fotky. Obrovskou roli hraje u focení vždy také software. A je jasné, že sem Xiaomi nedá to úplně nejlepší, to by přeci nedávalo smysl. Na střední třídu fotí ale tenhle kousek parádně. Za dne se může s před chvilkou zmiňovanou sebránkou často i v klidu měřit. Barvy jsou jen trochu výraznější, ale pořád relativně věrné. Dynamický rozsah není špatný, ostření je skvělé a i přirozený bokeh umí překvapit. Škoda jen, že závěrka je trošku pomalejší. Také večer jsou snímky až moc tmavé a barvy často až nereálně studené. Mají ale spoustu detailů a celkově vypadají dost dobře. Video až ve 4K kvalitě je ale nic moc a ani těch 24 megapixelů u přední kamerky závratně kvalitní selfie nezaručí. Jo, a vlastně tu taky ten druhý 5-megapixelový foťák na zádech pro rozmazání pozadí. No tak ten funguje, no. Nic víc o něm nemá smysl říkat, jelikož je zbytečný, když MIUI 10 přidá portrétní režim i pro telefony s jedním foťákem. Větší baterie s kapacitou 3350 mAh už ale dává velký smysl. Kapacita to samozřejmě není nejvyšší a již zmiňovaný Honor 8X jí má větší, ale výdrž není vůbec špatná, vlastně je ku podivu dost nadprůměrná. Zhruba tak den a půl mi vydržel telefon vždycky. A když jsem ho používal v podstatě jen na hudbu, sem tam nějaké hledání na Google a odpovídání zpráv, tak jsem se dostal i na 2 dny. Na výdrž bych si prostě nestěžoval a potěšil mě také rychlé nabíjení skrz pozor, USB-C. Konečně se nám dostalo C-čko i do pořádného telefonu střední třídy. Mimochodem, vedle toho USB-čka je také průměrný, ale hlasitý reproduktor. To už by ale stačilo. Zkrátka vám chci Xiaomi Mi 8 Lite vážně doporučit. Je to pěkný výkonný telefon s dobrou výdrží, velice kvalitním foťákem a moderním USB-C. Možná je ale pro mnohé Mi 8 Lite až moc moderní. Ještě jsem to záměrně nezmínil, ale stejně jako vlajkové modely odhodilo i Liteko 3,5 mm jack. A to bude ve střední třídě určitě nemalé mínus. Stejně tak tu jsou ty drobnosti jako chybějící NFC, či fakt, že pro rychlé odemykání obličeje musíte pořád přepnout lokaci telefonu na Hongkong. Tu super čtečku otisků prstů na zádech tedy vážně oceníte. V konečném součtu je to tedy jako vždy o vás.
Chcete bezkonkurenční rámečky, větší baterku, 3,5 mm jack a platit přes NFC? Potom zaujme víc Honor. Xiaomi má ale zase o něco lepší foťák, vyšší výkon, a to USB-C. V každém případě je Mi 8 Lite za 7000 korun ve 4GB verzi a za 8000 v 6GB verzi opravdu výborná koupě. Zkrátka, pokud zvládnete žít bez jacku, tak rozhodně tohle Xiaomi pořádně zvažte. Konec konců, i ta Rose nakonec jacka na tom svém kusu dřeva jen tak oplakala a žila svým životem. Tak proč ne vy?